čas, jenž přináší zapomnění, vymazal z paměti lidí to, co bylo dřív. Nyní se vracím mezi vás já, svědek soumraku času, abych vám vyprávěl o věčném boji zla a dobra. U velké řeky žil lid planin. Vládl mu Ator, moudrý a spravedlivý král. Jeho sláva byla tak velká, že se rozšířila za hranice lidského království až do pekelné říše k velké nelibosti sil zla. Atorova láska ke spravedlnosti a blahobyt, který jeho lidu přineslo dlouhé období míru, vyvolali hněv a nenávist velkého démona, který v králi viděl zpupného nepřítele a překážku pro výboje svého krutého království po kraji. Tak si zlo vybralo Krotara, krále chladné říše, a vplížilo se do jeho srdce, nabízeje mu vidiny velké říše. Krotar začal žárlit na slávu Atora a plamen nenávisti v něm vzplál tak vysoko, že schromáždil krutou armádu, která pod jeho velením napadla mírumilovný lid planin. Krotarovi krvežíznivé hordy se hnaly nocí. Přejeli řeky a hory, a za ranního rozbřesku už jejich koně dupali po líbezných polích Atorova lidu. Svým vojákům dal Krotar jen jediný rozkaz. Smrt. A s tímto pokřikem se jeho muži a zvířata vrhali na laskavý lid planin. Jejich zbraně volali po krvi a pili krev nevinných. Během jediného tragického úsvitu byl vyhlazen celý národ. Ten den se v palácích velkého démona konaly oslavy a ozýval se smích.